ocenění se bude předávat. Já jsem ráda, když můžu vidět, že se obce snaží snižovat množství směsného komunálního odpadu, který jde pak na skládky nebo případně do Zeva, což je zatím minimum ve Středočeském kraji, protože, jak jsem říkala, nejlepší je opravdu ten odpad, který vůbec nevznikne. My jsme se na odpadovou problematiku za ty poslední 4 roky docela zaměřovali, řešili jsme cirkulární sběr Středočeského kraje a vlastně od loňského roku máme cirkulární manažerku, za kterou jsem taky velmi ráda. Myslím si, že ta pozice tomu pomohla. Ten odpad jako takový mají primárně obce a vlastně jsme i řešili, jak tomu může pomoci kraj. A ten kraj může pomáhat právě různou osvětou, sdílením domů a podobně a vypořádáním třeba různých seminářů nebo podílením se na těch seminářích. Myslím si, že se to vyplatilo mít cirkulární manažerku a dneska od ní uslyšíte, co vlastně v tom poslední roce dělala a k čemu to bylo. Takže ještě jednou vás tady vítám, díky, že jste přišli, užijte si dnešní den a gratuluju všem oceněným už nyní, ale to bude přijít na konec jako třešnička na dortu. Mějte se krásně, díky. Tak já vás zkouším tady toho zařízení a poprosím paní vládu. Tak dobrý den, super, funguje to. Já taky všechny zdravím. Je mi velkou ctí to dnes být při příležitosti slavnostního předávání cen odpadový Oscar. Setkáváme se tu nad tématem, které je zásadní pro budoucnost naší planety, a to je efektivní odpadové hospodářství. Jménem Heidelberg Stiftung Praha vám chci všem moc poděkovat za váš zájem a závazek tohle téma v Česku posouvat dál a přispívat k zelenější a udržitelnější České republice, ale potažmo i vlastně světu. A především děkuji partnerské organizaci Arnika, která se předávání odpadových Oscarů věnuje již 10 let. My v Heidelberg Stiftung Praha jsme zavázáni k ochraně klimatu a přírody celkově, k rozvoji udržitelné energetiky a k demokratickým principům a jsme moc rádi, že dnešní akci můžeme podpořit, protože efektivní odpadové hospodářství není jen o likvidaci našeho odpadu, ale jde i o vlastně adaptaci a o principech, které přijmeme, které jsou chytřejší a odpovědnější a které přispívají k ochraně nejen zdrojů, ale i potažmo našeho klimatu. Každá malá akce, do které se pustíme, ať je to třídění a recyklace, kompostování nebo cílené předcházení vzniku odpadu, má ve výsledku velký význam. Dnešek je o učení, sdílení a inspiraci k akci. Já věřím, že tady toho dneska společně dosáhneme a přispějeme k něco zdravější a zelenější České republice a potažmo i planetě. Děkuji za pozornost.